Měl tři sourozence a v roce 1920 se rodina přestěhovala do Kyjova. Po ukončení obecné školy nastoupil na osmileté reálné gymnázium v Kyjově, které v roce 1934 ukončil maturitou. Po maturitě si zvýšil vzdělání na učitelském ústavu zkoušky pro obecnou školu. V roce 1950 složil zkoušky pro střední školu, aprobace český jazyk, hudební výchova a tělesná výchova. První působiště byla obecná škola Kelčany, pak Kyjov, Mistřín a Bukovany. V letech 1946 a 1948 získal místo ve Zlatých horách v Jeseníkách. V létě 1948 se s rodinou také přestěhoval do Lenkovic. Zde se dokončovala právě výstavba učitelských domků a probíhá vlastně stavba nové základní školy. Nejdříve učil na obecné škole ve Stavěšicích a po dostavbě školy nastoupil v Lenkovicích na druhém stupni, kde působil až do svého odchodu do důchodu. A vlastně tady učil ještě i sobě důchodce. Mládí se věnoval sportu, byl aktivním členem tělovýchovy, tělovýchovné jednoty, nejprve Orel v Kyjově, nejen jako cvičenec, ale jako výborný organizátor. No a kromě sportu se samozřejmě věnoval hudbě. Od dětství hrál na housle, na klavír, byl členem symfonického orchestru v Kyjově v 60. letech. V důchodu zpíval v mužském pěveckém sboru v Kyjově. V prvních letech působení v Lenkovicích nastudoval s žáky i dospělými několik divadelních her pro děti i pro dospělé. Založil žákovskou dechovou kapelu, účinkovala hlavně na různých oslavách v obcích, ale také koncertovali v některých městech v Čechách a na Moravě. Kromě dechovky vedl i pěvecký ženský sbor v Lenkovicích. Během působení v Lenkovicích připravoval, nacvičoval zpěv recitace a prostě divadelní hry, žáky, prostě veškeré kulturní akce probíhaly právě s panem učitelem. No a já bych prostě ještě k tomuto životopisu, který je z rukou rodiny Sehnalové, tomu ještě maličko přidám. Pana učitele jsem dobře znala. Byl to nejen můj učitel na druhém stupni základní školy, ale později také spolupracovník a rádce v různých kulturních akcích, které jsme spolu v 80. a 90. letech v Lenkovicích pořádali. Dlouhá léta vedlo světovou besedu a vůbec byl od počátku do Lenkovic takovým koordinátorem veškerých kulturních a společenských akcí. Nebyla to jen dechová žákovská hudba, kterou v roce 1954 založil, ale posléze i ženský pěvecký sbor, který byl také součástí všech kulturních aktivit v Lenkovicích a nejen tam. Sbor pro občanské záležitosti, které v té době vedla paní učitelka Hanáková, pan učitel hodně doplňoval kulturním programem a se k tomu jen říct, že to byl nejlepší sbor vůbec na okrese, sbor pro občanské záležitosti na okrese Hodonín. Doba, ve které pan učitel zakládal dechovou hudbu, byla, dá se říct, zlá. Probíhala socializace zemědělství, kterou Lenkovice byly také poznamenány. Folklor upadal zapomněním, kroj téměř vymizel. A právě díky panu učiteli a dalším obětavým lidem vystupují mladí muzikanti od roku 1954 v obnovených krojích Hanáckého Slovácka, kam Lenkovice patří. Pan učitel byl jedním z těch vzácných osvětářů, kteří navzdory nepřízně nadřízených orgánů dělali svou práci s vírou, že slouží dobré věci, že slouží regionu, který zrovna nebyl na výsluní. S žákovskou dechovou hudbou objel kus České i Slovenské republiky. Leopold Sehnal patřil mezi osobnosti, na které se nezapomíná. Ti, co máte skleničku v ruce, aby jsme ji pozvedli na počest pana učitele, tak ať nám to dneska dobře všechno dopadne, ať se vám to u nás líbí, ať je vám zase ve škole dobře. No a co jiného říct,
tomu, aby to bylo prostě pořád tak hezký, jako za toho pana učitele, ale to záleží jenom na nás, jak si to všichni uděláme. Tak na zdraví.